pojďte se se mnou podívat na dnešní haul. Bude to teda haul z Pepka, tak jdeme na to. Jako první tak jsem si koupila tady ty gelovky. Jsou to jakoby takhle, tady ty gelové barvičky. Jako další, tak tu mám tady to kružítko. Mně teda nejde otevřít teďka, ale to nevadí. Je to takhle kružítko, máte tam gumu, náplně, tušku, to kružítko, náplně a ořezávátko. A jdeme na další. Jako další, tak tu mám tady to na pusu. Je to vlastně takový jelení lůj. A jdeme na další. Jako další, tak tu mám tady ty zvýrazňovače. Takové barvičky. A jdeme na další. Jako další, tak tu mám tady toho squishyka. Je to teda takovýhle squishyk, ale ono to je teda jako na tušku, ale já tu tušku někde ztratila. Takže nevím, kde ji mám, ale mám tady aspoň tady toho squishyka. A jdeme na další. Jako další, tak jsem si koupila tady tu, já nevím, jak se to jmenuje, ale já tomu říkám sklapovačka, ale já nevím, jak se to jmenuje. Dělá to hrozně super zvuk. A mám tady další věcičku, jdeme na ní. Další tu mám tady ty tušičky. A ještě mám někde tu třetí, ale tu nevím kde. Tady ty tuštičky, tady s tím mám gumama, se dá se sundat. Hops. Takže vidíte, tak se dá sundat tuštičky. Ale já tady mám ještě tu třetí gumu. A to byla teda ještě na nějakou tušku, ale tu taky nevím, kde mám. Jdeme na další. Jako další tak to mám lepidla, protože ty se vždycky hodí. A já jsem taková ta prostě, která něco vyrábí nebo kreslí. Neříkám, nedělám to furt, ale dělám to celkem často. Jdeme na další věcičku. To je teda poslední věc. A je to tady ten odličovač. Je to teda tady to. Můžete si vlastně přečíst tu značku, je to Remover. A je to fakt super. No a to by bylo z dnešního haulu všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte mi dát like a odběr. Uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!